Čau všichni, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu bych se s váma ráda pobavila. Co byste třeba chtěli, abych tady natáčela za videa. Protože já pořád tak přemýšlím, co by vás to bavilo, ale zároveň, aby to bavilo i mě, to jakoby natáčet a tak. Takže jsem vymyslela jednu věc, kterou bych vám takhle chtěla jako oznámit. Zítra by možná vyšlo video s koníkama, ale nejsem si jistá, ale mohlo by to vyjít. Takže takhle jsem vám to chtěla říct. A jinak, nevím, moc se omlouvám, že jsem teď moc tady jako nebyla na sociálních sítích, jsem třeba nějak neodpovídala nebo tak, nebo že tady bylo před týdnem první video, takže se vám takhle chci úplně na začátek nebo nakonec omluvit. A takže tady to video vyjde a zítra by mohlo vyjít další, ale nic neslibuju, ale takhle jsem to plánovala. Takže mějte se hezky a zatím ahoj.